jedna levá, dlouhá, 40. Dvě pravá, dlouhá, 120. Tři levá, 4 pravá, přes horizont, 80. Dvě levá, dlouhá, 120. Tři pravá, 3 levá, 40. Dvě levá, 40. Dvě pravá, 40. Jedna pravá, 50. Skok, 80. Jedna pravá, 100. Jedna levá, dlouhá, 250. Šest levá, dvě levá, 120. Čtyři levá, 120. Tři pravá, 60. Tři levá, opatrně, držte uprostřed, 70. Tři levá, tři pravá, možná, pět pravá, 50. Dvě levá, dlouhá, opatrně, držte vlevo, 60. Tři pravá, 40. Dvě pravá, 60. Přes horizont, jedna levá, dlouhá, přes horizont, tři levá, dvě pravá, 100. Tři pravá, hodně vtáhne, 60. Jedna levá, a tři pravá, 140. Tři levá, 40. Tři pravá, dlouhá, konec vtáhne, 30. 4 levá, 350. 3 levá, 60. 3 pravá. 7 pravá, 60. Opatrně. 4 levá, 60. 4 pravá, 80. 3 levá, 30. 3 levá, 30. 2 pravá. 3 pravá, 2 levá, 30. 1 pravá, 60. 3 levá, 120. Bacha, 2 levá. A 5 pravá, 2 pravá, dlouhá, 2 levá, utáhne. Bacha, vrta, vrta, 6 levá, 40, 6 pravá, 40. 2 levá, 100. 2 pravá, 3 levá, neveš, 80. 3 pravá, 100. 4 levá, 50. 4 levá, 40. Brzda. 5 pravá, utáhne, 30. 2 levá, dlouhá, 30. 2 levá, 120. 3 pravá, 2 levá, 30. 1 pravá, dlouhá. 5 pravá, dlouhá. Horizont. 2 levá, 60. 3 pravá, hodně vtáhne, 150. 2 levá, řízni, full, 180. Přes horizont, držte uprostřed. 2 pravá, 60. Přes horizont, 30. 1 levá, 100. 3 levá, hodně vtáhne, 2 levá, do. Přes horizont, 60. 2 pravá, 40, 2 levá, do, přes horizont, 2 levá, do, přes horizont, 140, 2 pravá, dlouhá, 50, 2 pravá, 2 levá, 60, 1 pravá, dlouhá, 60, bacha, posletu, 3 pravá, 60, 2 levá, 160, 1 pravá, 60, přes horizont a 1 levá, dlouhá, 100, 2 pravá, dlouhá, 180, bacha.
brzda, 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 6 levá, 60, 3 levá, 120. Bacha, 6 levá, 2 levá, 3 pravá. Cíl,